Ahoj, jmenuji se Marek a společně se mnou vás v dnešní tvořivé lekci vítají oheň, voda, země a vzduch, tedy čtyři živly. Setkat se s nimi můžete všude kolem vás. Není proto divu, že o nich člověk přemýšlí už od pradávna. Uvažování o nich se stalo součástí lidské kultury, tedy i té výtvarné. U nás v Olomouci se můžete s jejich uměleckým stvárněním setkat například v arcidiecézním muzeu na malířské výzdobě kabiny kočáru biskupa Trojera. Jednotlivé živly jsou na něm ale zachyceny trochu zašifrovaně, v podobě bohů ze starých řeckých bájí a pověstí. Podívejte, oheň zastupuje Hefajstos, to je patron kovářů. No a sám živel je k vidění na rozžhavené kovadlině. Vodu zase připomíná vládce moří a oceánu Poseidon se svým divokým spřežením. Země je přítomna prostřednictvím bohyně Deméter, ochránkyně polní úrody. A konečně vzduch nám přináší vládce větru Ailo se svými syny. Určitě mi dáte za pravdu, že výzdoba kočáru je vytvořená přímo mistrovsky. My si se živly pohrajeme ale trochu jinak. Zapojíme je do výtvarného procesu. A začneme ohněm. Výtvarná technika, kterou si vyzkoušíte, se jmenuje fimáš. Jde o kresbu kouřem. Nachystejte si papír, svíčku a zápalky. Určitě je nutné, aby na práci s ohněm dohlížela dospělá osoba. Zapalte svíčku a pak nad špičku plamene přiložte papír a nechejte jej lehce ohněm olizovat. Je potřebné papír umístit tak, aby na něm zůstala opálená stopa a přitom nezhořel. Chce to trochu šikovnosti. Možná bude chvíli trvat, než najdete vhodnou vzdálenost, ale pak už bude plamen svíčky tvořit podle vašich přání. Já jsem nakreslil spirálu. Zkusíte něco jiného? Také přirozená vlastnost vody, její tekutost, se dá dobře využít při výtvarné tvorbě. Pro následující techniku ji musíme mít ale obarvenou, aby byla na papíře vidět. Použijeme proto barevné tuže. Na práci si připravte papír, modrou tuž, zelenou tuž. Pracovní desku zakryjte igelitovou fólií. To proto, kdyby vám rozpohybovaná tuž vytekla mimo papír. Kápněte na papír trochu tuže. Pak měňte jeho sklon tak, aby tuž stékala podle vašeho záměru. Takových stop můžete udělat několik. Vůbec nevadí, když se někdy trochu promíchají. Nespoutanost k tomuto živlu přece patří. Pokud budete chtít, můžete nechat po chvíli papír důkladně zaschnout a v tvorbě pokračovat později. Přes zaschlé stopy vytvoříte další cesty tekuté tuže. Doufám, že ani oheň, ani voda v podobě tuže nenapáchali u vás doma žádné velké škody. Jsou to přeci jenom živly. Ty další dva poznáme příště. Moc se na vás těším.